Překvapivý hit Prey pomohl oživit skomírající sérii Predátorů v roce 2022. A nyní se Mezigalaktický lovec vrací v dalším samostatném filmu s názvem Badlands. Série Predátor poprvé odstartovala uvedením stejnojmenného filmu v roce 1987. V něm se žoldáci na záchranné misi v Jižní Americe postavili mimozemskému tvorovi, který je lovil pro zábavu. Kromě toho, že byl Predátor hitem Arnolda, měl také jasný franšízový potenciál, který filmaři nemohli nechat v klidu po celá 3 desetiletí. Pokračování, Predátor 2, byl uveden do kin v roce 90 a bylo kritikou vesměs odsuzováno, přestože představilo nový příběh o Predátorovi, který je součástí série dodnes. Především pokračování naznačilo crossover ze sérií Vetřelec, který vyvrcholil různými hrami, filmy a komiksy na toto téma. Dvě neúspěšná pokračování v roce 2010 málem znamenala zánik milované ikony 80. let, ale Prey z roku 2022 ukázal, že tato milovaná série má stále naději. A proto se oficiálně pracuje na dalším samostatném filmu a Badlands by mohl úspěch Prey zopakovat. V tomto videu se podíváme na aktuální informace kolem filmu Predator Badlands. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost provoz a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Ačkoliv se o chystaném filmu objevilo jen málo zpráv, poslední aktualizace potvrzuje, že Elle Fanning je v jednání o účinkování ve filmu Badlands. Dětská hvězda, která se v dobré víře stala hollywoodskou hvězdou, nedávno zaujala roli Kateřiny Veliké v anachronickém historickém seriálu The Great a údajně se chystá i na hlavní roli v příštím filmu Predator. O povaze roli Fanningen není nic známo a její účast v projektu nebyla potvrzena ani vyvrácena, ani nikým z tvůrců filmů. V únoru tohoto roku bylo oficiálně potvrzeno, že se připravuje samostatný film o Predátorovi s názvem Badlands, který byl oznámen ve stejné době jako Prey 2. Ačkoliv se o příběhu filmu ví jen málo, režisér Prey, Dan Trachtenberg, se vrátí k vedení projektu. Časový harmonogram posledního filmu o Predátorovi také nebyl stanoven, ale dokým přijde ještě před nedávno oznámeným filmem Prey 2. Skromné náznaky příběhu naznačují, že nebude mít žádnou spojitost s filmem Prey a místo toho vypustí zákeřného mimozemského lovce do jiného období a na jiné místo. Dan Trachtenberg, který se stal faktickou tváří znovu zrození Predátora v roce 2020, se po ohromujícím úspěchu filmu Prey, který také režíroval, opět ujal režie. Scénář k Prey napsal Patrick Eison, který příběh rozvíjel společně s Trachtenbergem. V tuto chvíli není známo, zda se Eison vrátí i do Badlands. Přesto by to byla logická volba vzhledem k zřejmému důrazu na kontinuitu za kamerou v nejnovějších filmech o Predátorovi. Stejně jako většina ostatních filmů, i obsazení Badlands je z velké části drženo pod pokličkou a je velmi pravděpodobné, že castingový proces stále probíhá. Jedno z hlavních jmen, které je s projektem spojeno, je Elle Fanning, která údajně povede další film Predator. Bohužel nebyly odhaleny žádné podrobnosti o potenciální postavě Fanning a přestože nejsou známy ani podrobnosti o příběhu, nelze ani spekulovat. Fanning pokračuje v posunu série směrem k ženským hlavním postavám, který se ukázal být tak úspěšný ve filmu Prey z roku 2022. Na sérii Predator je krásné, že se jaučové mohou objevit na jakémkoliv místě a kdykoliv, protože jsou vesmírným druhem už po staletí, ne-li tisíciletí. Prey se objevil v Severní Americe na počátku 18. století a ve předchozích dílech se dostali na současnou zemi. Režisér Dan Trachtenberg zatím o ději Badlands nabídl pouze náznaky, ale pravděpodobně se bude odehrávat někdy v budoucnosti.
Prej zavedl Predátora v časové linii dál než kdykoliv předtím a Badlands by mohl udělat pravý opak tím, že uvidíme, jak jaučové loví lidi ve vzdálené budoucnosti, kdy jsou technologicky vyspělejší. Mohlo by se stát, že Badlands hodlá splácat mnohé z myšlenek nastolených v Predátorovi dvojce, který nabídl pseudofuturistický pohled na Los Angeles. Kdo ví, třeba tento film připraví půdu pro možný film Alien vs. Predator. Co vy na to? V jak vzdálené budoucnosti se tento film bude odehrávat? Dočkáme se třeba koloniálních mariňáků? Nebo náznaku Aliena? Pro možný další film? Nebo crossover? Své myšlenky a názory mi napište po toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.